Katrin vyrůstala na počátku 20. století. A rodiče ji vychovávali neuvěřitelně progresivní. Její matka byla členkou Asociace pro volební právo žen v Connecticutu a brala mladou Katrin na demonstrace. Někteří považovali její rodiče za skandální, ale to byla jen špička ledovce. Hepburn v dětství opovrhovala tím, že je dívka. Více se stotožňovala s chlapci a rozhodla se ostříhat si všechny vlasy a trvala na tom, aby jí všichni říkali Jimmy. Místo, aby pronásledovali její divoškou povahu, rodiče ji oslavovali a povzbuzovali ji, aby byla sama sebou. Díky jejich bezpodmínečné podpoře se z ní stala žena předurčená k úspěchu. Hepburn se stala talentovanou golfistkou, ale co je ještě důležitější, začala se věnovat své lásce k filmům. Měla zdravé a okouzlující dětství, ale netušila, že její život se brzy zvrtne neuvěřitelně temným směrem. Když jí bylo 13 let, Katarine a její starší bratr Tom se během velikonočních prázdnin vydali na výlet do New Yorku, aby se ubytovali u své tety. Sourozenci se zdáli být stělesněním štěstí, ale ráno po návštěvě divadla Hepburn objevila něco tak znepokojivého, že ji to pronásledovalo po zbytek života. Našla svého milovaného 15letého bratra mrtvého, zřejmě si vzal život. Hepburn se nedala utěšit, ale reakce její rodiny na incident byla děsivá. Popírání se vkrádalo do truchlící rodiny Hepburn jako nemoc. Odmítali přiznat, že si Tom vzal život a trvali na tom, že to musel být nějaký spackaný experiment. Katrin se stala úzkostlivější osobou, nedůvěřivou k ostatním lidem a jak čas plynul, ztráta bratra ji nadále tížila. Ať šla kamkoliv, vzpomínka na Toma ji provázela. Na vysoké škole byla neohrabaná a stydlivá. Odmítala se přidat k ostatním dívkám v jídelně, ale její boj o začlenění netrval věčně. Konec konců Hepburn byla rozená rebelka. Vysoká škola v Hepburnové probudila touhu po riskování. V jednom ze svých divočejších momentů se Hepburnová dokonce svlékla a vykoupala se v klášterním rybníku. Dokonce byla suspendována za kouření na koleji. Ve 2. ročníku se připojila k dramatickému kroužku a nakonec si zahrála hlavní roli v jedné z her. Vyžadovalo to, aby se oblékala jako muž, a tento vzhled často nosila i mimo jeviště. Začala mezi ní románek s Ludlovem Ogdenem Smithem, prominentním podnikatelem a svým budoucím manželem. Ale jako v mnoha případech mladých lásek se Hepburnová a Smith sešli v nesprávnou dobu a nakonec jim osud zasadil krutou ruku. Poté, co Hepburn okusila divadlo na vysoké škole, věděla v hloubi duše, že je to její sen, ale její otec o tom nebyl přesvědčen. Být herečkou často šlo ruku v ruce s chudobou a on si nedokázal představit, že by mohla být úspěšná. Hepburn, navždy silná vůle, se řítila vpřed a doufala, že mu dokáže, že se mýlí. Ale nebude to snadné. Věřte nebo ne, Katharine Hepburn nepatřila k těm herečkám, které se ke slávě prudce propadly. Začínala v divadle a zpočátku se potácela tím nejponižujícím možným způsobem. Objevila se kritika jejího pronikavého hlasu. Pak po pouhém měsíci své divadelní kariéry jako náhradnice byla náhle pozvána, aby zastoupila hlavní roli v premiéře. Úplně se jí to nepodařilo. Přišla pozdě, spackala si repliku a dokonce o sebe fyzicky zakopla. Poté, co byla vyhozena, se utěšovala vdáváním, ale po pouhých několika týdnech hraní manželky umírala touhou utéct a vrátit se ke své kariéře.
Během 6 let manželství Hepburn využívala hluboké oddanosti svého manžela k ní. Smith byl ke své cti oddaným manželem, který svou ženu podporoval jak citově, tak finančně, ale jeho city nebyly nikdy plně opětovány. Nakonec bylo její srdce stvořeno pro divadlo. Catherine měla problém udržet si práci. Ať se snažila sebevíc, divadelní společnosti ji neustále propouštěli. V roce 1931 se zeptala dramatika Philipa Berryho, proč ji nechce ve své hře. Jeho odpověď byla tak bolestně upřímná, že ji to dotklo až do morku kostí. Ale pamatujte, Hepburn nikdy nebyla křehká květinka. Odmítnutí ji zmátlo, ale ona se dál snažila. Naštěstí to udělala, protože právě když se Hepburn začala trápit, získala roli, která navždy změnila její život. V roce 1932 se jí dostalo velkého zlomu v představení Manžel válečníka, broadwayské show, která si konečně vysloužila pozitivní recenze, o kterých snila. A jako v každé správné hollywoodské pohádce se v publiku našel skaut, který nemohl spustit oči z magneticky přitažlivé hlavní role. V mrknutí oka se Hepburnová ocitla v RKO Studios na kamerových zkouškách. Ačkoliv získání role ve filmu Rozvodový list byla šancí života, Catherine Hepburnová stanovila zákon. Chtěla $1,500 týdně, což bylo pro neznámou herečku neslýchané. Studio podstoupilo obrovské riziko obsazením Hepburnové, ale nelitovalo toho. Přestože byl film Hepburninou úplně první hereckou rolí na plátně, zdálo se, že jí tlak vůbec nerozhodil. Nezvadla, rozkvetla a když se její debutový výkon dostal na plátno, kritici byli ohromeni. Díky filmu s ní RKO podepsala dlouhodobou smlouvu a o pouhé 2 roky později vyhrála prvního ze 4 Oscarů, které ve své kariéře získala. Ačkoliv se nikdy nezúčastnila Oscarového ceremoniálu. Ale jak si Hepburn brzy uvědomila, svět Hollywoodu byl mnohem víc než jen hraní na film. Za zavřenými dveřmi se osobní životy herců plnily jejich vlastními dramaty a brzy se i ona ocitla zapletena do skandálu. Její přesun do Hollywoodu přivedl její neúspěšné manželství k nevyhnutelnému konci, a to nejen kvůli její prudce stoupající kariéře, ale i kvůli bouřlivému románku, který měla s vdaným agentem Lelandem Haywardem. Hepburnin rozvod překvapivě skončil klidně a ona a její bývalý manžel zůstali přáteli po zbytek jejího života. Zatímco si Hepburn zahrávala s Haywardem, zároveň se zamilovala do jiného muže a tuto zamilovanost držela v tajnosti, jak jen to bylo možné. Podle kontroverzní životopiskyně Barbary Leamingové Hepburn také upoutala pozornost režiséra Johna Forda, se kterým pracovala na natáčení filmu Marie Skotská z roku 1936. Ford a Hepburn si byli jako 2 hrášky v lusku. Jejich rostoucí přátelství bylo plné elegance a v době, kdy Marie Skotská skončila, byl režisér do své divoké hlavní role šíleně zamilovaný. Ve skutečnosti byl do ní tak zamilovaný, že plánoval rozvod se svou ženou Mary, aby si mohl vzít Hepburnovou. Všechno to ale ztroskotalo, když mu jeho žena pohrozila, že mu odvede dceru. Podle Fordovy neteře se Hepburnová dokonce pokusila Mary přesvědčit tím, že jí nabídla $150 v naději, že tím osvobodí Forda i své dítě. Herečka ale Mary hluboce podcenila. Ford byl známý jako velký piják. Někdy se opil i celé dny, ale nikdy ne uprostřed natáčení filmu. Hepburn však dostala panický telefonát od producenta Cliffa Reida,
který jí sdělil, že Ford udělal něco naprosto netypického. Uprostřed natáčení se divoce opil. Herečka spěchala k Fordovi domů, kde ho našla samotného a naprosto opilého. Ve snaze mu pomoci ho donutila pít whisky a ricinový olej a k její hrůze koktejl režisérovi místo toho, aby se cítil lépe, těžce onemocněl. Byla si jistá, že ho málem zabila, ale co hůř? Uvědomila si, že ho nemůže zachránit před jeho vlastním sebedestruktivním chováním. Zatímco herečka marně čekala na svého trápeného režiséra, její druhý milenec Leland Hayward byl čím dál netrpělivější. Poté, co se s Hepburnovou rozvedli, se zdálo, že se konečně mohou vzít. Ale Hepburnová Haywardovi zasadila srdcervoucí ránu. Odmítla jeho návrh, ale odmítnout mocného muže, jako byl Hayward, bylo riskantní. Jak brzy zjistila, následky byly závažné. Ať už to bylo proto, že jeho návrh odmítla, nebo kvůli jejímu poměru s Fordem, Hayward nakonec herečku odmítl. Původně jí slíbil roli ve hře Stage Door, ale po její zradě ji vytrhl spod nohou. V roce 1936 se Hepburnova herecká kariéra znepokojivě zhoršila. Hrála ve 4 po sobě jdoucích propadácích. Aby toho nebylo málo, její pichlavá povaha obracela proti ní tisk. Hepburnová dokázala být hrubá a vyloženě hrubá. Jako velmi uzavřená osoba nenáviděla rozhovory a odmítala dávat autogramy. To jí nepřinášelo žádné body popularity a brzy si vysloužila nešťastnou přezdívku Kateřina arogantní. Diváci se proti ní začali obracet. Katapultovala se na vrchol díky svým jedinečným vlastnostem, ale nyní její pochybné oblečení a mužný přístup vyvolali ostrou kritiku. Hepburn si byla vědoma své padající hvězdy a začala si uvědomovat, jak vrtkavý může Hollywood být. Když se dozvěděla o epickém filmu Jih proti severu, rozhodla se roli přijmout v naději, že to bude její další velký projekt. Producent David Selznick ji však odmítl tím nejhorším možným způsobem. Řekl jí, že není dostatečně smyslná a že jí chybí sex appeal postavy. Hepburnová se na krátkou dobu rozhodla utéct před Hollywoodem a jeho ostrými urážkami, což ji zavedlo přímo do náruče jejího dalšího romantického dobrodružství. Během turné s divadelní inscenací Jany Eyrové v lednu 1937 dostala pozvání na večeři od nechvalně známého podnikatele Howarda Hughese. Předtím je seznámil jejich společný přítel Cary Grant a od té doby Hughes nemohl Hepburnovou dostat z hlavy. Když přistála v Bostonu na 2týdenní uvedení své hry, Hughes vzal Hepburnovou na řadu schůzek a oba dva tvořili docela dobrý pár. Milionářský letec a okouzlující herečka. Hughes rozhodně nebyl typickým princem okouzlujícím, ale něco v Hepburnové ho vyvažovalo na rozdíl od kohokoliv jiného. Hepburnová však tajně stále toužila po Fordovi a doufala, že konečně opustí svou ženu, ale to se nikdy nestalo. V květnu 1937 ji unavilo čekání a učinila překvapivé rozhodnutí. Nastěhovala se ke svému novému příteli. Pro Hepburnovou život s Hughesem zahrnoval jachty, letadla, pozornost a moc. Právě vytvořil nový rekord v cestování kolem světa a pár letěl vysoko. Nakonec jim ale žádné peníze nemohly koupit pravou lásku. Po svém rekordním úspěchu Hughes doprovázel Hepburnovou na cestě za její rodinou do Fenwicku. V polovině jejich cesty Hepburnovou překvapil zásadní otázkou.
Chce, aby si ho vzala. Hepburnová se ale nehodlala tak ukvapeně vzdát své nezávislosti. Pro Hughese měla ještě jednu zkoušku a pokud ji chtěl mít za svou ženu, musel ji projít. Pro Hepburnovou byla rodina jednou z nejdůležitějších věcí v životě. Než se mohla provdat za Hughese, chtěla vědět, že miluje to, co miluje ona, její rodinu a své rodné město. Po příjezdu do Fenwicku se ukázalo, že Hughes celou návštěvu nenávidí, ale to nebylo to nejhorší. Hepburnova rodina s jeho chováním nebyla spokojená. Vůbec se o ně nezajímal a působil arogantně a nezdvořile. A to byl ten hřebík do rakve. Hughes se nakonec vrátil na západní pobřeží bez Katarín. Poté, co si v roce 1938 zahrála ve filmu Bringing Up Baby, byla Hepburnová označena za kasařský jed. Pro herečku, která se potýkala s problémy, to nebyl dobrý vzhled a ocitla se zpět na jevišti na turné k představení Philadelphia Story. Představení mělo obrovský úspěch a díky svému štědrému bývalému příteli měla filmová práva schovaná v kapse. Díky jejím oslnivým výkonům se Hollywood nemohl dočkat natočení filmové adaptace Filadelfského příběhu. Tentokrát Hepburnová držela všechna pravidla. Nejprve prodala práva nejlepšímu studiu v oboru MGM. Ale teprve začínala. Temperamentní herečka měla také přísné podmínky. Chtěla zpět svůj hollywoodský trůn a byla chystaná udělat cokoliv, aby ho získala. Pokud jde o obsazení. Hepburnová věděla, že bude hvězdou, ale vybrala si 2 legendární herce, kteří ji doprovodili. Caryho Granta a Jimmyho Stewarta. Film byl ušitý na míru, aby jí obnovil reputaci. Potřebovala, aby si ji diváci znovu zamilovali. Byl to mistrovský plán a jen herečka s bystrou myslí, jakou byla Hepburn, mohla zvládnout jeden z nejpůsobivějších comebacků v Hollywoodu. Když se film dostal na plátna kin, její tvrdá práce se vyplatila. Příběh z Filadelfie zaznamenal obrovský úspěch. Její hvězda byla opět na vzestupu, ale ona s dokazováním stále nepřestala. Hepburn byla nebojácná žena ve vedení a jejím dalším projektem, jak se dalo očekávat, byla romantická komedie s názvem Žena roku. Opět se jí to podařilo a získala si přitom i slušný podíl na moci. Mohla si vybrat režiséra George Stevense a hlavního hrdinu Spencera Tracyho. Netušila, že setkání s Tracy jí obrátí život vzhůru nohama. Mnozí věří, že Spencer Tracy byl láskou Katharine Hepburn a Žena roku znamenala začátek jejich bouřlivého románku. Hepburn se do Tracy zamilovala v okamžiku, kdy ho spatřila, ale zpočátku nebyl do své hlavní herečky zamilovaný tak, jako ona do něj. Napětí mezi Hepburn a Tracy na plátně uchvátilo představivost jejich diváků. Jejich popularita vedla ke opakovanému obsazování studií do rolí jednoho proti druhému. Ve skutečnosti však byl jejich vztah mnohem složitější, než se zdálo. Herecké výkony Hepburn a Tracy byly tak snadné, tak plné smysluplného očního kontaktu, že diváci začali být podezřívaví. Aby udržela herecké morální doložky pod kontrolou, studia se snažila pohřbít jejich tajný milostný poměr. Výsledné rozhlasové mlčení samozřejmě jen plodilo zvěsti. Téměř každý v Hollywoodu znal skandální pravdu. Tracy byl ženatý muž a proto jeho flirtování s Hepburnovou jen živilo jeho rostoucí katolickou vinu. Jeho náboženství ho zavedlo na ta nejtemnější místa. Když se mu narodil syn hluchý, Tracy se vinil. Cítil se jako boží trest za své četné hříchy.
Jak čas plynul, Tracyho démoni ho pronásledovali stále silněji a Hepburn jako jeho milenka se s ním stala. Smířila se s tím, že se Tracy kvůli ní své ženy nikdy nevzdá. Jeho oddanost náboženství mu to nedovolila. Tracy se od své ženy a dětí distancoval a většinu času trávil v pronajatých prostorách nebo motelech. Jeho láska k Hepburn se nikdy nemohla veřejně oslavovat a dvojice byla odsouzena k tomu, aby svůj poměr navždy udržela v tajnosti. Tracy bojovala s úzkostí, depresí a závislostí. Sama Hepburnová ho označovala za půjče mučeného a jejich vztah významně ovlivnil její kariéru. Ve 40 letech 20 století začala Hepburnová věnovat velkou část svého času tomu, aby mu pomohla s nespavostí a problémy s pitím. V mnoha ohledech byla v Tracyině životě mateřskou postavou, ale když byla konfrontována s myšlenkou stát se matkou, otevřeně přiznala, že nikdy nechtěla mít děti. Pokud ale existoval nějaký rozpor s Hepburninou samozvanou sobectvím, byla to její nehynoucí oddanost Spenceru Tracymu. Během desetiletí, která spolu strávili, si Hepburnová užívala prosperující kariéru. Na rozdíl od mnoha svých současníků dokázala téměř nemožné – zůstat relevantní i ve stáří. Byla flexibilní a posouvala se k částem, které ji nejvíce zajímaly. V 50. letech dokonce riskla a ponořila se do Shakespearových děl. 60. léta přinesla Hepburnovi několik mučivých výzev. Za prvé, zdraví Spencera Tracyho se rapidně zhoršilo. Na 5 let se od herectví odhlásila, jen aby se o něj mohla starat. Nakonec se oba vrátili na plátno ve svém 9. a zároveň posledním společném filmu Hádej, kdo přijde na večeři z roku 1967. Byla to ale hořkosladká zkušenost. Za roli ve filmu získala svého 2. Oscara. Al 10. června 1967, pouhých 17 dní po dokončení natáčení filmu, Spencer Tracy zemřel. Jeho tajná partnerka a oddaná láska Katharine Hepburnová byla po jeho boku. Přestože si zachovala nedotknutelnost jejich tajemství, ani se nezúčastnila jeho pohřbu. Než konečně odhalila pravdu, počkala až do smrti Louise Tracyové v roce 1983. I když se tento nechvalně známý hollywoodský milostný příběh zdál být jasným případem, někteří věřili, že se za ním skrývají tajemství. Katharine Hepburn čelila po celý svůj život kritice za svůj chlapecký vzhled a smysl pro módu, nemluvě o svém mužském přístupu. Neměla žádný skutečný zájem o manželství ani děti. A proto se média začala zabývat otázkou, zda je Hepburnová lesba. Tím to ale neskončilo. Jakmile se zvěsti spojily se Spencerem Tracym, rozšířily se i na něj. Stejně jako se vedou kontroverze kolem údajného vztahu Hepburnové s Johnem Fordem, vede se i velká debata o jejím vztahu se Spencerem Tracym. Někteří věří, že jejich aféra byla jen zástěrkou pro jejich skutečné touhy, že Hepburnová byla lesba a Tracy gay. Hercův boj s depresí je často uváděn jako důsledek jeho potlačovaných pocitů. Ať už je to jakkoliv, tyto spekulace nemohly ubrat na jedinečném putu mezi Hepburnovou a Tracy. Nepopiratelném spojení, které přežilo mnoho překážek, které mezi nimi stály.
Ačkoliv ztráta Tracy zanechala v jejím osobním životě palčivou prázdnotu, Hepburnova se se svým zármutkem vypořádala jedinečným způsobem. Místo, aby se stáhla před středem pozornosti, spěchala k němu za svůj výkon v roli královny Eleonory. Akvitánské ve filmu Lev v zimě získala svého 3. Oscara. Ne, že by jí na tom záleželo. Své slávy se držela železnou rukou. Ale jak herečka stárla, měnila se v mnoha ohledech. Hepburn měla vždycky nejednoznačný postoj k tisku. Jak však stárla, začala se otevírat trochu víc. V roce 1973 dokonce poskytla Dicku Cavetovi příjemný 2hodinový rozhovor, v němž vynikla její zábavná osobnost. Jedna věc byla jistá. Katharine Hepburnová si rozhodně uvědomovala, co si myslí. Její tvrdohlavá povaha nikdy nepolevila a rozhodně jí nevadilo, když její názory někoho rozčilovaly. S hrdostí se zasazovala o antikoncepci a právo na potraty. Když se jí ptali na její politické názory, nezmlkla ani neodpověděla vágně. A v Hollywoodu, kde se vždycky zmiňuje Bůh, Hepburnová neměla problém prohlásit se za hrdou ateistku. V roce 1973 se Hepburnová znovu setkala s jedním ze svých údajných blízkých, Johnem Fordem. Fordův vnuk o něm psal knihu a domluvil jim schůzku. Nahrál jejich rozhovor a dostal mnohem víc, než očekával. Když odcházel pro něco z auta, nechal nahrávky puštěné, aniž by věděl, že se stále nahrávají. Ford řekl Hepburnové, že ji miluje a ona si ho vážila. Drž si zdřímni a já se ráno stavím, ano? Dobře, miluji tě. Je to vzájemné. Tento soukromý okamžik je alespoň nějakým důkazem toho, že měli hlubší historii, než se většina domnívala. John Ford zemřel v srpnu téhož roku. Jak Hepburnová stárla, její vrstevníci, přátelé a milenci začali mizet, ale ona stále zůstávala. I v 80 letech byla Katharine Hepburnová silou, se kterou bylo třeba počítat. Její atletické schopnosti s jejím stářím nepřestaly. A ona pokračovala v hraní tenisu téměř denně. Dokonce objevila nové koníčky, jako je malování. Ale když došlo na prozrazení starých tajemství, Hepburn ještě neskončila. Po smrti svého bratra ji truchlení donutilo udělat něco docela překvapivého. Změnila si datum narození na jeho, čímž se stala o 2 roky starší. Hepburn, královna tajemství, tuto lež uchovávala při životě až do vydání své autobiografie, ve které přiznala své skutečné datum narození. Na jaře roku 1993 se Hepburnino zdraví konečně zhoršilo. Do té doby pokračovala v hraní, ale po hospitalizaci kvůli vyčerpání začal její úpadek vážně upadat. O 3 roky později ji brutálně postihl zápal plic a v roce 1997 byly vyhlídky bezútěšné. Vydržela dalších 6 let, ale bylo to neuvěřitelně těžké období. Herečka bojovala s demencí a v roce 2003 zemřela na srdeční zástavu. Ale bylo na tom něco pozitivního. 96letá Katharine Hepburnová zavřela oči na místě, které měla nejraději, ve svém rodinném domě ve Fenwicku v Connecticutu. Pokud se vám toto video líbilo, dejte mu like a přihlaste se k odběru, pokud chcete další.